Hlavně to pak musíme vrátit si domů někam do kapes. Máme tady vybudovaný vlastně z brusu nový objekt, který nahradil stávající plechový sklad, který tady byl od roku 1994, který jsme si své volně postavili. Do té doby ta technika se do toho vlastně vždycky namačkala. Všechny ty tři auta, co tady jsou, vlastně byly pak i v tom skladu, takže ty výjezdy, zimní výjezdy v minus 20 byly poměrně složitý. Zamrzávání nafty a kontrola té techniky, teďka budova je nová, vytápěná, nebude žádný problém, hlavně všechno budeme mít po ruce. Po dobu té výstavby jsme vlastně sklad museli opustit, zdemontovat, takže všechno bylo roztrkané po vesnici, ale to už všechno teďka zpátky, takže teďka se těšíme na další budoucnost v té nové zbrojnici. No. Je tam i školící místnost, jsou tam vlastně všechny sociálky, všechno, co je dneska potřeba k té činnosti té jednotky. Dále ten objekt je navrhnutý trochu i funkčně ve směru, že pokud se tady koná jakékoliv sportovní utkání, třeba v nohejbalu, nebo máme tady nějakou zábavu, jako jsou čarodějnice, takže ten objekt se dá z části uzavřít a využívá ho veřejnost pro činnost vlastně toho té kulturní akce. Auta máme vlastně teďka tři, máme jednu požární cisternu, jsou to všechno auta převedené z Hradce Králové, kromě té V3S-ky, tu jsme si dovezli z Nalžovic, z obce, to je u Sedlčan až, to město zakoupilo v roce 2004 a tím vlastně ta požární hlídka mohla konečně pracovat, že bez techniky to nešlo a postupem času, jak se nakupují auta do města, je to podle nějakého pořadníku, tak ta technika nejhorší se vždycky vyřazuje, prodává dál k užitku, ta technika sem spádově k nám dochází, takže o techniku se staráme dál a teď se budou nakupovat další dvě vozidla, město Hradec Králové, takže k nám zase přijdou další vozy od ostatních hradeckých jednotek. Takže ta technika se pořád v průběhu mění a lepší, je mladší ta technika, to se týká i vybavení té jednotky. Sbor jako Březrád má kolem 100 členů, z toho je asi 30 mládežníků, to jsou do 18 let a v těch 100 členech pak máme zřízenou tu jednotku požární ochrany, kterou zřizuje město, magistrát města ji zřizuje a ta čítá 23 členů.